Ahoj, a já vás zdravím u dalšího streamu. A podle mě, jak jste si mohli všimnout, tak už to bude stream. Teda, bude to stream s Far Cry Primal. A pokud jste... Počkej, tady možná... Jo, tady vlastně bude něco novýho. Je to tak. Zahrajeme si dneska Far Cry Primal. A pokud jste sledovali minulý stream, což hádám, že většina z vás asi... Ano, co tady jsou. Tak, víte, co nás dneska čeká. A neříkejte, že ne, protože všichni tady víte, co nás čeká. Samozřejmě, pokud chcete, stream můžete zazdílet, ale to je na vás pouze. Do toho vás nutit nemůžu. Ale mohli bychom dneska do konce streamu dát 100 odběratelů, co myslíte? Za odměnu, že dohrou Far Cry Primal už konečně. Ale tak doufám, že si dnešní stream hodně užijete. Jenom nikdo nic nepíše, tak nevím, jestli někdo neslyší, nebo jenom nemá kdo co. Jak jako Far Cry se zbraněma? Tady jsou taky zbraně. Nevíš, co je třeba luk? Nebo kopí? Teda... To není kopí, že jo? To je něco jiného. To je... A jo, já jsem se vám řekl správně, je to kopí. A já si myslím, že byste to mohli trošku zazdílet. A dokonce dnešního streamu bychom mohli dát... Těch 100 odběratelů. Co si myslíte? Já si myslím, že by to byl skvělý nápad. Je, zdravínka Jušo, ahoj. Jo. Jako první bych asi nejspíš začal s těma misema, které mi přijdu nejhorší. Což tady mám vybraný. A ty mise jsou přesně tady někde, mám pocit, že byla jedna, zachraňte zajece, doprovod, ano, přesně tak, doprovod mi přišel nejhorší, protože občas ti lidi jdou, občas nejdou, uvidíme, jak to půjde lehce, doufám, že sakramensky lehce. A myslím si, že můžeme začít. Dneska nevím, jak to bude záživný. Samozřejmě můžete psát různé otázky na mě, kdybyste nějaký měli, abych to mohl nějak okecávat a tak. A samozřejmě to snad dneska dohrajeme. Já doufám, že jo. Měl jsem to v plánu, takže. A mé plány se nikdy nepletou. Snad jo, snad to dneska dohrajeme. To je Resident Sleeper zbraně, luk oštěpali. Ale víš co, jako je to možná Resident Sleeper, že Sleeper, že jo, ale... Mně se to reálně líbí, když máš třeba takhle dvojtej luk. A nebo takhle ty palice. A nebo kopí, že? Protože to je hrozně silný. Taká bude... No, nic. Ale další série z Far Cry Primal bude... Po Far Cry Primal budem pokračovat v tom, co jsme... Co vlastně...
dělám. Takže, když si tak vezmu, tak další bude pětka. Far Cry 5. Což bude zase jeden z těch dobrých dílů. Takže si myslím, že to bude dobrý. Na pětku se extrémně těším. To jste si tady někde tím mohli všimnout. Neskutečně se těším na pětku. Na Far Cry 5. A jo. Bude to zábava, těším se na to. Samozřejmě. Jak dlouho hraješ už tohle? Ale tuhle hru hraju už měsíc. Měsíc. Kolikátý to teď budou díly? Ty další čtyři teďko. No jinak, jestli si nikdo nevšiml. Což asi vy, co tady sleduje stream, tak asi záznam nebo přímo videa nesledujete. Ale samozřejmě já to dávám na videa, že jo? A já teď budu dávat dvě videa denně. To si asi už určitě někdo toho všiml. Ale budu dávat dvě videa denně. Ale vy na ty videa asi nekoukáte. Vy asi koukáte na stream, že jo? To je spíš pro ty diváky, co budou koukat potom na záznam. Nebo popřípadně na ty videa, no. Ale těším se na pětku. Fakt, že jo. Dobrý. Tady je další. Ale Primal mi nepřijde úplně jako nejhorší díl, že jo. Mě to baví. Neskutečně moc, zase tak moc ne. Ale baví mě to. Ale upřímně, na pětku se těším víc. Ale doufám, že se něco bude dít zajímavého. Teď se vyrobím o štěpy samozřejmě. Takže po Far Cry budeš na Far Cry 5 a nic. Ano, teď si nechám normálně Discord. No právě, víš co, New Dawn jsem ještě nehrál, ještě nemůžu posoudit. Ale bojím se toho. Abych pravdu vtěk. Bude to neskutečně špatný. Ej, ale já nevím, kam máme jít. Ach jo. No to bude zábava tohleto, no. Když se ani nikam nepohybujou. To je ta zábava. Ale tak, jak se dělá většinou taková ta věc, tak stream neukončím, dokud to nedohraju. Nějak takhle bych to řekl. Jinak stream jede v pohodě a všechno jede v pohodě, slyšíme v pohodě, hru slyšíte v pohodě. No, co já jsem poslouchal, tak hrát toto, no. Hrát zní trošku divně než to. Nebo trošku samozřejmě jinak, že jo. Když to jako takhle natočený. Trošku, ale jako, asi to je dobrý. Když se jdu celý stream, tak nepotřebuješ se koukat na videa. No právě no, to asi většina tady, kdo se kouká na ten stream, no. Hej, já jsem nechtěl nastoupit. Já jsem tady kůži. A já už jí mám. A tak co budeme dělat dál teda? Počkej, kam zmizeli? Tady jsou. Dobrý, já už jsem se lehl, že mi zmizeli. Doufám, že jste se těšili na další stream. A doufám, že se budete těšit na další. Samozřejmě. To budu velice rád. Jdeme dál. A ah, dobře. Tak asi ty kůže rovnou stáhnu, že jo. Hodí se do budoucna. Já se můžu kouknout rovnou, ale dovednosti. Pět dovednosti. Tak to počkej.
Já bych mohl tady oštěpit, že jo? Tady dva, tady taky dva. Co já bych mohl dát? Ideálně. Já nevím, co bych mohl dát. Tohle to možná ne. Ona to je stejně jedno, ona. Tři. No a tohle to byly takový smíšený pocity. Už to asi nebude jediná nějak moc zábavná mise, ale pak nás čeká Far Cry 5, což zní pok. Těsně tak, na Far Cry 5 se extrémně těším. Ani nevíš, jak neskutečně moc se na ní těším. Ne, počkej, já tady rovnou dodělám tohleto asi. Tady tu. Tak. A tak. Já mám furt ještě jeden bod, aha. Nevadí. Ale tak Far Cry Primal mi je úplně nejhorší. Jako čekal jsem to horší podle toho, co jsem poslouchával. Ale... Takže by to bylo úplně nejlepší, to taky nedokážu číst, no. Je mrtvej, tak. Hnědej medvěda. A vyřeší jeskyního medvěda, tam se mi hodí víc, že jo. Protože potřebuji něco vyrobit zase. On tam někdo je, nebo co zás? Všechno, že už sleduju. Nevím, jakože... Asi nemyslíš stream, asi myslíš celkově, že jo? No, tak s tím jako souhlasím, no, že to na Far Cry sérii nesedí. To s tím jako souhlasím, no. To si s tím dovolím souhlasit, ale... Není to špatný, že jo? Ta, není to nejhorší. Co zase máte za problém? Já nevím, co mám dělat, jestli mám jít... ty tady otravuješ. To mi se vydal šípy. A to bude stačit jenom jeden šíp, to je v počátku. Ale tam dobrý. Tady tyhle ty mise, nebo tady ta přesně, jak tady musím přesouvat lidi, tak to mě prostě nebaví, protože prostě oni občas jdou, občas nejdou, podle toho, jak se mi zachce. Třeba teď nejdou, i když tam nic nemají. No počítám je něco, tam třeba bude kůže toho šavu zubáka. To asi ne, ale... vopičky. Dobrá, no. Opičky. To jsem opička. Jo, můžete jít, prosím. Tak už mi to rozkrku. tak si počkáme. No, já mám teďka docela problém, mám rozhraný na recenzický hry, jo. Tak dohraju, tak za nic, mě za někdy. Pak ještě kterou jsem bugnul a nevím co dělat, a Crash Bandicoot. Crash. To mám v plánu, ty si taky někdy zahrát. No, taky někdy v plánu si zahrát. Crashe. Kterého bych jako jedinou mohl blízký době hrát. Tak to není ani zase nějak extra dlouhá hra, ne? Nebo je to dlouhá? No, počkej. Ty máš tu Insane Trilogy. Tak to bude dlouhý, no. To máš tím tu trilogii. To bude další, no. Dovednosti, jeden bod. Ale pojďte, chlapci, dělejte, nestíháme. Já vlastně nějak pozabím. Ach jo. Odkáž. Tady. Už není. Hej, ale ten Shalusbak je nějaký... Ale on vždycky nebyl takovýhle dobrý, ne? Všichni tříli, ale to na chvilku většinu jeden díl za dva dny dáš. No tak to máš týden, no. No právě, že nevím, jak dlouho mě sleduješ.
Jo, jinak jsem zapomněl. Zdravím ještě Michaluse, zdravím Nix a zdravím Kubu. Samozřejmě. Mě. Zapomněl jsem pozdravit, za což se omlouvám. Vy jste tady stálí... panoušci. A prosím, tohle už je konec. Jo! No ne, ne. Dobrý, jdeme dál. Pak nechci resetovat Far Cry 6, ale asi budu muset. Jak jsi vlastně v tom daleko? Naleze mě záchrana. Naleze mě záchrana. Doprava tady. A to je asi všechno, ne? Potom. Záchrana zajace. Záchrana zajace. Naleze mě záchrana. To je asi všechno, no. Jo. To doufám, že bude všechno z téhle linie doprovodu. A taky zdravím Kakuzu, který jsem přišel. Který přišel na návštěvu k nám. Zdravím tě u Far Cry Primu. U posledního streamu z tohohle, snad teda. Když to vyjde tak, jak má. Tak. A i tak tě zdravím. Jsem rád, že jsi dorazil. Akorát by to chtěl šavu zuba, pojď sem. No tak já tě prvně vylečím. A pak se můžem vrhnout na poslední misi s doprovodem. Ej, kam utíkáš? Pojď sem. Pojď sem, prosím. Jed. Dobrý. A jdem vzhůru za misí. Přes 30% budnul jsem to. Měl jsem jít do nějaký garáže, tam si vzít auto, ale v questu bylo napsáno, že mám hledat nevězenské auto po celý po oblasti. Pak jsem se vrátil k té garáži a to auto nejde. Tak to třeba není bůh, že jo? Tak to je něco jiného třeba. Nevím, součástí hry asi. Ale tak samozřejmě, Ubisoft má bugy moc rád, no. Trošku nemám. Dobře to dál nepřištu. No to je jen. Ale tak šestka bude vlastně jako jedna z posledních, že jo? Už pak u ní budu hrát ještě DLCčka. A já si myslím, že bych to mohl zvládnout. Rychle všechno. Já to má. Dobré, tak já jdu za nima. Samozřejmě musím pomoct, že jo? To bych nebyl já, kdybych nemohl. No počkej, jako... jako ten quest si restoval čtyřikrát, nebo přímo Far Cry 6? Tak jo, rychlej. Jo, jinak, minule, Michalu si to ty už tady nebyl, tak minule, a teď kde? Minule, počkej, já ti to hned řeknu. Jo, dobrý. A minule jsme řešili to v té tabulce, že jo? To v té jeskyni, jak tam je ten, ta progres tabulka. Tak, jak jsi tam mluvil o těch příbězích, tak to máš asi pravdu, že mi tam chybí nějaký ty příběhy, no. Ale to zároveň může být nějaký to DLCčko, který tady na počítači není. Kde pak jsou? Tady jsou. Tak jsme si měli tohleto. A tak ne. Jo, tady taky někdo ještě. Dobrý. Krása. A povědej, Kubo, jak dlouho mě teda sleduješ? Mě to zajímá. Nebo třeba od jakýho dílu, jakýho Far Crye. Nebo dokonce třeba od Mafie, že jo, kterou jsem, když jsem ještě tučil. Pojď sem, já tě vylečím.
A jdeme dál. Vezmu si dvojitej luk. Hej, ale chlapci, jde, počte. Kvaš. Jdeme. Doufám, že ten úkryt máte někde blízko, aspoň. A já jsem zase dal větrák na mikrofon, omlouvám se. Hej, co se snažíš? Ještě žiješ? Dobrý, už ne. Je. Myslím, že by nebyl úplně špatný nápad recenzovat i třeba online hry po té, co na nich mám pár stovek hodin nahráno. Já fakt nevím, co recenzovat teď. Už mi to jako škoda. Tak třeba recenzuj hry, co si už dávno dohrál. Jestli nějakým takový máš. A nebo můžeš i online novky, no. A nebo ti můžu třeba poradit. Když jsem hrál já třeba, ale to spíš ne, to by byla blbost. Tam musíš mít svůj názor. Hej! Ale už počte. Nezdržujte se, spěcháme pryč. Když jsi měl 18... No vidíš! Tak to je pěkný ale. Tak to je reálně dlouho. Od té doby, co jsem měl 18... To byly časy. To byly dobrý časy. 18 odběratelů, a vidíš, teď už mám skoro 100. A samozřejmě, pokud chcete. Hej, počkej, oni mě tady pozabí. Sakra. A ty už nežiješ. A ty utíkáš, pojď sem. Pojď sem, ty zmetko. Hej. Jste mě zabili už dva, co to je? Nějaký online novky, které nejsou tak známý jako třeba Ryugyu Company. Jo, tak to zrovna neznám. A tak jako, můžeš jako online novky by taky nebyly špatný recenzovat. Si myslím. Ty to, to si nevíš. Já osobně nevím, co bych třeba, kdybych já měl recenzovat, tak nevím, co bych jako recenzoval u těch online novek. Ale, já nejsem žádný velký recenzer, že jo. Já tady... To spíš na ty vtibějovky, no, stejně. Dobrý. Nemáš aktuálně pixelovatelů v jednu dobu? Je to 6 lidí. Já vidím 5 lidí. A tak jestli to je 6, tak to je možná pík, no. Ale já tady vidím 5. Tak. Ale tak všimno, zdravím všechny, co tady jsou. Já snad jo. Já nevím, mě jde spíš o to, že hlavně, že tady někdo je, že jo? Jsem za to rád, že tady jste. Že tady je těch 6 lidí, jak zpovídal. No, teď 4, ale to nevadí. Z toho, co jsem to napsal, tak někdo odešel. No právě, no. Tak, a teď vám dám na vybranou. Přijete si, abych zabíjel? Abych zabíjel lidi, abych zabíjel zvířata, nebo zachraňoval zajatce. Nebo ne, já půjdu normálně takhle po těch misích. Nebudu to dělat složitý, já tady budu po těch misích a bude to. Ale tak, tady by měl být tváček, že? Všechno třeba se k sobě. Pustý, já mám plný třeba. To se mě tak nevidí. Nebo třeba DBR, který každý sice zná, ale mám nějaký názor na tu hru, když... No a tak hlavně, že na tu hru máš názor, no když to, když jako chceš recenzuješ. Když recenzuješ. Tady jsem, žlutý listek nepotřebuju a já si myslím, že tam můžu jít dál. Zabijet lidi. Ale lidi zatím...
Lidi zabíjet budu. Potom. Pozdějc. Mám ještě rád Boiling Point a jiné Far Cry kony. Ale to ještě uvidím. Já teď mám v plánu nějakou hru, kterou bych hrál po... Až bych dohrál úplně celou sérii Far Cry. Ale... Samozřejmě... Pokud máš Discord, tak... Jo, a tam ještě musíme na Discord přidat jednu. A to bych tam dal jako nápady na hry. Ale to potom, když tak. Když tak... Nezapomeňte na to, když tak, prosím. Hej, co to je? To se právě stalo. Jakože... nejsem expert, jo, ale... Aspoň dopovědět, co jste ho mohli nechat. Jo, to mi když tak pak někdo připomeňte, ke konci streamu nebo někdy. Ať přidám na Discord nějakou tu růmku ohledně těch nápadů na hry. Ale abych to dopověděl. Ten Boiling Point můžeš samozřejmě napsat, kdybys chtěl třeba. Abych ho takhle streamoval nebo případně natočil, ale spíš streamovat, protože to mi vyhovuje víc. Ale... No, to je pode mnou. Ale tak třeba to někdy v plánu mít budu, ale jak jsem povídal, teď mám v plánu už jiný hry. Ale tak na ten Boiling Point se třeba taky dostanem. Třeba nějaký hry vyhodím, že jo, a bude to. Tak, dobrý vyskoč. Jo, tady ty jeskyní mi vlastně baví nejvíc, no. Teď jsem si vzpomněl, že mě jeskyní mi se baví nejvíc. A tady aspoň něco dělat, že jo. Tam já nechci asi na opačnou stranu. Ale samozřejmě, pokud nemáš Discord, tak můžeš samozřejmě napsat i na Instagram, že jo. Nějaký ten nápad na hru. Zrovna ten Boiling Point. Uvidíme. Ale si myslím, že bych mohl, no. Někdy bych mohl, určitě. Hej! Ale už. Já jsem se lek. Dobrý. Takže teď hurá za misí. Konečně nějaká zajímavá mise. Hej. Dobrý. Nikdo mě nebude hledat. Ani nic takovýho. Ale zdálo se mi to, nebo tady můžu něco zapálit? Ne, jo, to se mi jenom zdálo. Tady jsem u kuličku. Tak. Napadá mě hrůmka kvůli tomu tu hry na stream. Kde bychom psali hry, co bychom chtěli a... Ej, počkej, já teď čtu, nech mě bejt. Nezabiješ mě, že ne? A nic, já vůbec nic nevidím. Dobrý. Hry na stream, kde bychom psali hry, co bychom chtěli, aby si zahrál. Jo, to mě právě napadlo až teď, no. Jak se tady Kakuzu zeptal na ten Boiling Point. A různý Far Cry klony. To mě právě teď napadlo, no. A tak, když tak mi to pak můžeš připomenout. A můžem se na to vrhnout. No počkej, prodávat to nebudu. Mám málo místa. Hej, prosím. Děkuji. Ještě zjistit, počkej, to jako všechno. Musíš fakt povědět, že to je všechno. Jo, není to všechno. Mám prostě utíkat a utíkat, chápu. To je něco bude. Hej. Zmetci. Hej, musíš. Mě ještě zabije
Oni mě zabili. Já město seklo. Jo, dobrý. Oni je prostě to. Nemusím to přijít dát znovu, žena. Vypadá to, že ne, snad. Ne, musím to dělat. Nevadí, tohle to není zase tak dlouhá mise. To je jedno, já tady ty věci už brát nebudu. Dobrý. Ale tu stůlku, že si můžu stáhnout, že samozřejmě. Ale tak jo, teď stejně nějaký hry už mám teda no. Ale to nebudu povídat taky, to vás nechám překvapit. Tady jsou ti další zmetci, že? Něco napadlo. Když budu zmetet taky. Choď v pekle! Pojď sem. Ty taky. Tak vidíte, hezky si zahřejete tady v jeskyni. Že vám tady je zima. Kam teď? Jo, tudy. A teď se bude skákat. Skvělý! Počkej, nemusím skočit, až jsem, že ne? Dobrý, nemusím. Po pořádku. Ne, oni mi to uhlasili. Aj. Co si myslíš o sobě? No tady to můžu se taky zapálit, že jo, samozřejmě. To někomu neublíží. A tady, nahoru ještě. A tady ještě víš. Vlastně to zase... Jo, tady se nic jiného asi ne to. No, tak já si sice pejtlám svěcící tu, že jo, ale... To prosím. A, háčkem. Jdeme nahoru. Tomu už neštěstí nemůžou. To je pozitivní. Tak. A teď to mám zapálit? Nebo co s tím? Tak já to tady zapálím, no. Ne! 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 Dobře. Mám menší problém. Nemám, já to můžu vlastně podplavat. Jo. A tady nebudou ty ryby. Prohlát, ne, kašuj na to. Tady se nejspíš bude dál, že jo. Nahoru. Jasné. Tak dobrý. Máš plánu udělat stream z Fortniteu se mnou, je tak for fun. Ale uvidím. Jak jsem povídal, já jsem spíš na ty příběhovky, no. Fortnite uvidím. Ještě uvidíme všechno. Uvidíme. A snad se tady z té jeskyně dostanu co nejdřív. Protože nemám tuši nikam mám jít. Já jsem tam tady pevný, no. Tak dobrý. Já zkusím nahoru, já jsem fakt sracenej. A nevím kam mám jít. Ne.
Nebo tady třeba nahoru, pomocí jákut třeba. Tak ne. Kam pak mám jít? A tady je hák, aha. Tak to řeknu rovnou, že tam je hák. Tak, dobrý. A jdem nahoru. Po dlouhý době. Tak tady ještě víc nahoru. Tak, dobrý. Hop. Kde to je? Dobrý. Stáhnu a máme dalšího! Já teď půjdu sem. Teď ho přeskočím. Oh, že by konec? Ne, to je jenom ohýnek. Aha. A počkej, tam případě tady někdo bude. Zvíš na to tady. Dobrý. Uhuhuhu, je mrtvej. Já rychle utíkám. Proč? Protože tady jsou levharti. A už jsem venku, ne? Jo, ještě úplně ne. A už budiš světlo. A jsme venku a máme to, jeskyně je hotová. Teda, tato jeskyně je hotová. Tak kam teď? Co je tohleto? Jo, to je vedle, to je nepovinný, takže v počátku tady to dělat nemusím. Před kmenu zničení. Já půjdu tady nejde vlastně. A já můžu pokračovat dál. No, si ty kde. Pojď normálně, dál. Nevěnuj se jim. Jdem. Tak já jdu, mějte se. Sakra. Jo. Yeah. Kde pak seš? Tady seš. Dobrý. A hurá za misí. Je, yeah, tady jsou tady ty ledový ty. To je skvělý, no. Budeme mít, ale má asi tudy. Tak já teda půjdu. Vlastně pětičky nepotřebuju, aj. Tak, krásný. Ale jak se tam dostat? Normálně asi tu je co. Asi z toho obejdu.
Ne, tady nahoru můžu. Aha, tudy můžu normálně. Ne, tak nemůžu, škoda. Prima mít. Kde seš, tady seš, prosím, pojď sem. Pojď sem, ale zastav se. Děkuju, no. Pojď nahoru. Krása. Ale škudy. Ale ne. Ach jo. Jak se tam dostat? Jasně, ale že já si musím jít fakt nahoru. Já půjdu nahoru. A co dál? Tady je skvělé, ale... Na druhé to je. Kudy, tudy. Jo, tak to bude trošku těžší najít. A nebo jenom nevím, kudy jít. Sem, prosím tě. Musím jít hledat vchod. Nebo není tady třeba. A co jsem vám udělal? A už nevezete dál, co? Aha. Nebo tady, že bych musel? Je to možný, že musím tudy. Jo, tudy! No, vidíš to. Jdeme! Hurá. Konečně. Ale už. Jdeme na to. Hip hip hurá. Hej, dobrý, já už myslím, že se tady seknu. Dobrý, nikdo si mi nevšiml. O, co mám jako dělat? Co mám dělat? Haló? Co mám dělat? Já nevím, co mám dělat. Já půjdu trošku dál. A půjdu zpátky. Ahoj. Vím, že já fakt nevím, co mám dělat, ale... Nebo asi to bugnu, nebo co se stalo? Tady zkusím třeba schodit tohleto. Tak. Pak ještě tohleto. A já nevím fakt. Nevím. No. No hele, tady jsem, že jo. Mám třeba za úkol. Zkusím schválně utíct. A... Co to označím? Půjdu zpátky. A bude tady nějaká mise nebo ne? Nebude.
No však já to zkusím za chvilku. A teď zkusím tady to zničení, no. No tak já se aspoň nastupím, to je hrozně pomalý. Sem. Tak, děkuju. A hurá na to. Ale to se mi nelíbí už, streamuju tady 3/4 hodiny a zatím jsem nic moc neudělal, se mi zdá. To je špatný, ale... Je, ty jsi... Ne, nejsi s náma. Jdeš? Já nevím. Ahoj. Hej, a co máš za problém? Pojď. Okay. A proč to je tam? No, lepší než tady ten, no. A už budeš moc přijmout tady ten úkol, nebo furt ne? No, zřejmě půjdu takhle. Dobrý. Udělají s tím mamutem? Kdo ví? Tak, prosím, už to pojde přijmout. A, konečně. Ano, správně. Tady. Ne. Pojď, šauzube. Jdeme hledat. Dál tudy. Tady takhle. Dobrý. Je po všech, kteří tady byli. No. Se vůbec nenudili, ale. Ne, tady je krev. Rád nic. A, prohledat. Dobře. Půjdem takhle sem dál. Ne, tak nepůjdem. Což jsem nechtěl, to obědoval jsem, tak půjdu. Jo, v pohodě. Po šťátku je to, neboli. Dobrý. Vypisal jsem mu zpátky. A teď tady prohledá dál. Dobré. A tady... Co to je? Jo, to je asi ten košík na ryby. Hej, prosím. Prosím tě, trev se. A šum na to. Prosím tě. Jsi úplně retardovaný. Děkuju. Tak. A teď uvidíme, kam se dostaneme. Ale ne. A je to. A tohle se ještě další. Haha, teď jsem dal dva naraz. Pojď, dělej. Co dáme, pojď. Ale, ne, šavu zuba. Šavu zuba. Dobrý.
Charlesu ho zabil, samozřejmě. Teď vás vysvobodím. Ne, tak má. A to je jako všechno, co jsem se dozvěděl. Dobře. Já tady asi půjdu zabít těch zvířata. Protože tady se můžu potnout rychle, že jo? Tak já půjdu zabít zvíře a... Jo, a... A tady půjdu dolů. Tak, dobrý. A ještě taky půjdu dolů. A hurá do světa. Jsi hodnej, dobře. Tak já budu taky na tebe hodnej. A to někdo je. To je všechno. A toho moc nebylo. Mně se líbí, jak je tady prostě pozabíjel. Dobře. Já se tady dám. Tak ne. Jo, tak jo. Pojď sem. Chci se pomoct. Jo, a kde? Tady. Tak ty běžíme tam. Běžíme tam, rychle. Hej, ale proč jsi se najednou zastavil? Pojď, asi chci nastoupit. A jdem. Jdem. Na chlupatý nosorožce. Použijím tady ten dvojitý šíp. Takže tady požívat ty pasti občas, co? Tak dobrý, aspoň si je můžu rovnou stáhnout. Vše musím zabít. Ty ale... Ne, jestli jsi chlupatý nosoru, je celá asi jo. Já jsem už přišel do rány. Pojď sem! Ale dobrý. Co vezme si zpátky? Vzácného dvourohého, aha, dokonce. Vzácný dvourohy. Proč by ne? Pak budou nějaký další. A tady je pach. A tady jsou dva dokonce. Dobrý, jsem mrtvý. Kdyby si vezmu zpátky hezky. No tak už ne, nevadí. A to by bylo. Dobrý, v pořádku.
Jasně dovednosti, ale to mě asi moc nezajímá. Tak hurá, za noc se do štěma. Teda noc, ne, počkej, za těma už ne. Ježišmarja. Pojď, jdeme. Aha, já umírám, dobře, no. Já umírám. Hej, prosím tě, ale proč neútočí, když oni po mně útočí? Prosím tě. No jdeme, no. Tady je další. Kde pak jsou další? Tak, dobrý. Jsou další. Teď to podlezu. Hej. Já tě nevidím přes ten oheň. Dobrý, ten je mrtvý, ten je taky. Ten je taky. Ten je taky. Teď mi ty šípy vračte. Děkuju. Dobrý, další. Ale se pálit! Pálí se to, že jo, pálí, dobrý. Tak, dobrý. Další. Tak si měří ten proti ohni, co asi. No já to stejně nemám, dobře, tak ne, no. To je asi ne. Já by to něco, co ještě můžu spálit, protože tady toho moc nevypadá, že by to bylo hodně. Dobrý, no. Jasně, tady jsou další vlastně, no. Až tam nahoru můžu jít. Vidíš to, toho jsem si vůbec nevšiml. A co zas? Kdo zas? Už nikdo, dobrý. Hehehe. Jo, tady... No tak proč ne, že jo, já to prostuduju klidně. Jinak, jak se máte všichni, co tady jsou? Jak se tu všichni máte? Doufám, že dohře. Když dohraju dneska už Far Cry Primal. Hej. A, to je taky něco. Tady to musí ochtět, tady to taky můžu zapálit. Tady to taky můžu zapálit. Můžu zapálit, můžu zapálit. Jo, tady ty kůže všechny můžu taky zapálit. Dobré. A tak já nejsem ani v polovině. Co tady se všechno bude ještě zapalovat?
A už tady jsou další zase. Pomoc. Dobrý, oni jsou. Já už fakt nevím, co bych měl zapalovat. Neví někdo náhodou, co bych ještě mohl zapálit? Já bych byl za to rád, kdybych chtěl vědět, co mám zapálit. Abych rád něco zapálil. A, tady můžu. A, najednou jsem zapolovinal. A pojď, teď už to dokončím, koukej. Ale ne, co tady chceš ty? Ty nemáš co dělat vůbec. Dobrý, jsou mrtvý. Nic není dokončeno, jo, uniknete z oblasti. Tak unikám z oblasti teda. Tak, to by bylo, další máme, a vlastně máme i ty sever, nemáme sever hotový, pro... Ale podle mé teorie... Tohle tu bude ještě na hodně dlouho, to bude hrozně na dlouho, na hrozně dlouho, ne. Jdeme na to, jdeme to rozjet. Jde se to rozjet. Ať už to dneska zvládnu. Ať už dokončím Far Cry Primal, který... A slíbil jsem to dneska, že dokud to nedohraju, tak stream nevypnu. Takže uvidíme, třeba to bude do pěti jako vždycky, protože jsem měl v plánu i takhle ty streamy ve čtvrtek dělat ty streamy kratší. Takže třeba to bude normálně do pěti jako vždycky, co já vím. A nebo třeba do šesti, do sedmi. A nebo do dvou, ne. Nebo do čtyř. Podle toho, jak to reálně bude rychlý, no. Ale ne. No skvělý, samozřejmě skoro mrtvej. Můj šavozubák. Samozřejmě. Kudy. Tak. Hej, ale... Hej. No. Neštvej. Hej, jalla. No, dobře, no. Jak se tam dostanu? Ale tady je hák, že jo? Který se můžu zhoupnout. Nebo ne? Jo, v pohodě. To jako nemusíš nějak dělat, jako že... Prostě jedno, prostě hlavně, že něco najdeš a já nevím, co mám dělat. Prosím. Nebo nahoru mám jít? Mám jít nahoru, půjdu nahoru, ano. Tak jsem, jo, počítal jsem četl, zkusnu třeba jedno. Ale to je v klidu, to je v klidu. Sice, to je jako, je mi... Není mi to pěkný říct, že jo, jasně, chci, aby to bylo nějak... často, že jo. Ale jako asi nějak přísnej nebudu. Jakože to, že jsem majitel, že jo, neznamená, že bych ti měl přikazovat i hned udělej tohle, máš na to hodinu, to nemůžu. Jako když nemáš čas, tak ti do toho prostě nutit nemůžu, že jo. Když nemůžeš, tak to prostě. Ale tak to je prostě, ale je to tvoje věc, nechám to na tobě, jak chceš. Jak to budeš stříhat, to je fakt na tobě všechno. A to já budeš to dávat na rynu. Jo? Ale TikTok asi ne, na to kašlu. To asi úplně ne, to se ti omlouvám, ale to asi úplně ne.
Ty videa zadem. Ne, tak je ty tři videa klidně jako nemusí být, že jo? Jak říkám, všechno na tobě. Nechám tomu volný průběh. Prostě, když nebudeš mít čas, v pohodě, pochopím to. Počátku. Když třeba, nevím, budeš prostě pryč, v pohodě, to bys asi stejně dělali, tak? Ale, prostě v pohodě. Nemáš čas, nechce se ti to dělat, chápu to, rozumím tomu. Všechno to je tvoje věc, když prostě se ti do toho chtít nebude, je to na tobě. Tak, dobrý. Ne, neudělej tu chybu ti. Jako je to nejlepší platforma, ale jak jsi povídal, tak musíš tam každý den, že jo, a já na to, to prostě nemám, že jo, tam každý den za to, že jo. Já ani teď nic nemám. No ale tak třeba, to se ještě domluví všechno. To je tvoje věc a no. Za necelý dva týdny v Egyptě to budu dělat asi blbý, no to. Ne, tak v pohodě, ono. Nějak se na to nespěchá, že jo. Nebo nespěchá. Víš co, když budeš... za necelý dva týdny. Já bych to na těchto podpálkým videem, jak si... Děkuju. Děkuju, že bys mě takhle strapnil, no. Protože to video zrovna neviděl úplně nejvíc lidí. Ale tak jako můžeš, že jo, samozřejmě. No, už musím bát, jak ještě budeš, tak přijdem, tak se pod... jo, tak jo, tak. Ahoj, užij si to. No. A hlavně v klídku. Takže. Jedem, jedem. Hej, ale už. Jo, a to je úplně... Dobře. Jakoby, nejsem expert, jo, ale... Dobrý, tady můžu normálně skočit. Tady do té jeskyně asi nemůžu, co, škoda. Tady potom je potom vylezu. Kdo ví? Těba jo, těba ne. Můj moderátorský tým se má rád. Tichý. Ej, ale, já se tam, nebo co po mně chcete? Jasně, nahoru. Ale jak nahoru? Prosím, Michalus, jak se tam mám dostat? Ne, počkej, já tady můžu na... tak. Je, nemám tu hru rád. Takhle mě nechává přemýšlet. Jeskyně, utopenců. Teče z jeskyně, dobře, utíkám. Už nejsem v jeskyni, vidíš to. A já nemám vůbec už nikam mám jít. A, tamhle asi hádám. Samozřejmě pod vodopád. Tam to je nejlepší, tam jsou nejlepší, ten je sklíše. Tak ne. No to něco pod vodou bude.
Nemám tušení, kam mám jít. Tak. A jasně, potopit. Teda, podeplout. Ne, tak ne, podeplout. Nebo jo? A já něco slyším. Prosím. A, jas. Tak. Dobrý, krásně se mi přepadlo. Ale to vypadá krásně, to ne, že ne, no. Hej, co to je? Co? Blbý ryby. Ne, já to musím dělat znovu. Co na to? Tady vyskočím dolů. Vytřít sem, jasně. Tady. Tak, krása. A můžu jít dál. Jdeme dál. Pardon. Tak. Hlavně se nepotápě, protože tam jsou ty blbý ryby. A nebo je prostě pozabím. Dobrý, jedna je down. Dva je down. Třetí. A poslední čtvrtá. Když se potápí, proč se potápíte? Prosím. Dobrý, stáhni. Co děláš? Proč si stavíš tak dlouho? A ještě dvě rybičky. Nebo jedno. Jo, tady vidím jenom jednu. Dobře, no. Ne, počkej, ještě jedna tady je. Já se topím. Jo, oni jsou tady dvě na sobě, aha. Tak, dobrý. Bude se pokračovat v cestě. Uvidíme. Počkej, kam mám jít? Normálně tady nahoru. No a tu odsaď jsem právě vlezl. Hem. Háče. To se zoupnu. Tak ne. Pořádně nahoru. Teď to děje. Dobrý. Jdu takhle, aby... Dobré. Ježím. Michalo, jsi seš tu? Já bych měl na tebe otázku. Která by mě reálně zajímala. Tak. Hej, vážně? Já mám teď jít. No jasný, že jsem to věděl. Já jsem to věděl.
Takhle. Tak. Hop. Ne! To to bude hrůza. Ne, že ne, no. Dobrý. Že bychom utekli? Konec? Ne, tak ne, škoda. A už si očet pryč. A tady tak ještě někdo. Dobrý. Tak já utíkám, kašlu na to. Mějte se, chlapci. Co to je? Pomoc. Co to je, sakra? Já utíkám, chlapci, mějte se. To už je tady asi umřel. Už zase? Já už nechci. Michalo, jsi? Jestli tu seš teda? Asi tu nejseš. Kde je mý moderátor, ty kde jsou? Jo, proč jeden odešel, a ten druhý kde je? A je to. A rovno tady kousiček je tohleto.